Přijel, ty vole. Tak jsem zatočil. Dlouho jsem zatočil. Dvory, to je gól, ale... Gól, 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 jo! Jirko. No? Vypni ty zadní světla. Jo. Dobrý? Ne, zadní světla. Když se vypnu. Hovno se vypnu. Tak ty vole, jo, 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 to jde ode mě. Jeď. Ale že to víš, že to odrazuje. Jo, jo, jo. Vole. Že vidím hovno. Můžeš vysvět pak klidně cepy, no. No to je Pavlík. Já jsem cepil. Omlouvám se. Slávě, dej, dej, gol, slávě. To je dobře, to je dobře. Vyť lásku. Jo, škoda, že nejsou ty zrcátka, ty vole, vidět. Zrcátka. Jo, teď jdu na dvojku, ty vole. A 8 km hodině, až se to seká. No piči. Jo, zkusím, seká se to. To umí. Zkusím zhasnout, vole. Já se to tak... Počkej, já to umím.